Záložní čtveřici by měli hrát zprava 6 Záleský, ale pozor na Litovčenka. To je šance, první obrovská šance, kterou Mikloško zmařil včasným vyběhnutím a v té se ocitl nejmladší člen Dynama Kyjev. Igna ponechal výhodu, pozor na protiútok. Dynama Kyjev, to je jeho smrtící zbraň. Besonov, Litovčenko, Michajličenko, pozor na ten protiútok. Viděli jste, že se kapitán domácích Alexej Michajličenko chytil za hlavu. Z tohoto pohledu těžko soudit, kolik scházelo té střele, každopádně Kyjeva tvoří základ reprezentačního celku. Výborně Vrťo. Litovčenko to zkusil z dobrých 29 metrů po zemi. Mimochodem Litovčenko je to byla sice pěkná střela, ale naštěstí šla přesně do míst, kde stál. Besonov. Pozor na něj. Výborně Mikloško, ale to už nestačil proti kapitánu domácího kyjevského Dynama a byl to Alexej Michajličenko, který ve 32. minutě dává bohužel první branku do Mikloškovy sítě. Vidíte radost domácích fanoušků. Alexej Michajličenko. Domácí zůstávají v útočné akci. Pozor na Radce! Obrovské štěstí Baníku, že Radc netrefil správně míč, protože ho kryl Vrťo. Třicátá minuta, necelých 6 minut do konce prvního poločasu, tam vidíte Jona Ignu, Alexej Michajličenko, pozor na ten rozehraný volný přímý kop. Tentokrát Mikloško Salenkovu střelu udržel. V publice, kde se podepsal na obou inkasovaných brankách. Nečas. Výborně vystřelil, ale snad o metr minul levou tyč Čanovovi branky. 8. minuta druhého poločasu. Dynamo Kyjev Baník Ostrava stále 1-0. Pozor, to je šance pro Litovčenka. Výborně Mikloško. Nakonec to byl Oleg Salenko, který vypálil přesně z hranice pokutového území. Mikloško se nedal překvapit. Besonov. Stále Besonov. A je to branka. Je to gól. To je škoda. Vladimír Besonov šel neohroženě přímo do pokutového území Baníku. Ostravští ho nezastavili a Mikloško byl bezmocný. 54. minuta utkání. Vladimír Besonov, který neměl podle předpovědí dnes hrát, nastoupil a skóroval. Šance pro Kulu. Asi se jí sám zalekl, protože jeho střela byla ale bude to pravděpodobně nejúspěšnější ligový kanonýr Dynama současnosti. Zkusil to technicky a Mikloško měl problémy. 4. rohový kop kyjevského Dynama. Teď možná budeme svědky jednoho z nich. Litovčenko. Litovčenko jde sám. Výborně Mikloško. Záleský s Bastou posunou do správné vzdálenosti. Oleg Salenko to byl. Vidíte ho, jak až na tu jednu výjimku v druhé 45 minutovce náporu domácích. Sami měli jedinou šanci Karlem Kulou, ale pozor znovu na Litovčenka. Výborně Mikloško! Nejprve vystihl Salenkovu střelu, pak i dorážku. Kdo to tam byl? Michajličenko. Určitě by rád skóroval. Nečas, Basta, Škarabela. Stále Nečas. Co scházelo? Metr nad Čanovou branku. Vidíte, že
ale je tady Salenko. Litovčenko, tyč! Štěstí na straně Baníku. Městského Dynama překonat technicky a elegantně ostravskou obranu. Šmatovalenko. Tam se pokoušel, kdo pak to byl, Onušky, Rac. Přitom zasáhl svého spoluhráče a kapitána Michajličenka, ale především netrefil Mikloškovu branku. To je Vasilij Rac. Bastále, Šmatovalenko, Michajličenko. Výborně Mikloško. Neuvěřitelnou situaci zachránil Luděk Mikloško, ale je to branka, je to branka. Litovčenko se trefil ze 16 metrů, to je škoda. Mikloško zachránil neuvěřitelnou šanci Alexeje Michajličenka, aby v zápětí Gennadij Litovčenko trefil a Angličanem odtyče dal třetí branku utkání. 34. minuta druhého poločasu. Zajec. Tam je Fábry, spolu s ním běží Staš, ale Fábry trochu ukvapeně vypálil. Staš se za to na něj zlobí, ale zlobí se i Čanov. Sporné zbývá jenom krůček k postupu na světový šampionát a rozhodčí Igna v tuto chvíli ukončil úvodní utkání druhého kola poháru UEFA, ve kterém kyjevské Dynamo po zásluze brankami Michajličenka, Bestonova a Litovčenka zvítězilo nad ostravským Baníkem 3-0 po poločase 1-0.